Každý jsme měli něco, co jsme neradi opouštěli. Mohla to být nějaká bytost nebo i věc. Mohlo to být místo, které už není, nebo čas, který je nenávratně pryč. Ale to všechno se někdy může vrátit. Pojď sem, ty kluku. Já ti řeknu tajemství. Tento film vypráví skutečný příběh, který na vlastní kůži prožila jedna plyšová hračka. Co to děláte? Já se zkouším vyždímat. Jděte domů, protože s umělou srstí jste tady k smíchu. Já bych chtěl, ale nevím kam. My jsme se vždycky dávali doma dobrou noc. No dobře, no tak dobrou noc. Bez pusy. Mazel. Mami! Pojď. Příběh o velké touze, která přemůže strach. O lesní moudrosti. Už to vidím. Co kurně chcete? A o hlouposti, která je vždycky silnější. Já toho starýho asi píchnu. Nevadí to. Přestaň blbnout a vylez. O přátelství, které nemělo vzniknout, ale ukovalo se v boji na život a na smrt. O medvídkovi, který chtěl zůstat na poličce, ale osud chtěl, aby se postavil na své plyšové nohy a stal se hrdinou. Ty pošírované zajíčí bobky jsou luxusní. A to jste ještě nejedl tyhle nakládané mravenčí larvičky. Všechno se může někdy vrátit. Pojďte se s námi vrátit do dětství. Natrhněte jim, vidíte! Vy jste skvělej. No samozřejmě.